Dobrý den, vítám vás přímo z Buckinghamského paláce. Za mnou se nachází Buckingham Palác, zde sídlí britská královna Alžběta. A za mnou je zde vidět jsou strážci, kteří střeží ten palác. A tamhle je Metropol Police, kteří střeží celou komplet budovu Buckinghamského paláce. Toto je brána královská a nádherný design Buckinghamského paláce. A za mými zády, se nachází přímo krásná velká zahrada. You don't have one this morning? No. Thank you very much.